Je tady konec roku a tak už tradičně přišel čas na zhodnocování, na rekapitulaci, na bilancování. A tak vám dneska tady s Matoušem řekneme, co nás během celého roku v rámci technologií potěšilo a co nás naopak zklamalo. Tak Maty, začneme tebou, co tě v roce 2019 zaujalo? Hele, zaujalo s tím, že to není asi úplně ta nejrozumnější koupě, ale jsou to BFGD monitory, které byly představeny 2-3 roky zpátky na CESu a jako BFGD znamená Big Format Gaming Displays, pokud jste gamer, tak tušíte. A jsou to v podstatě televize, které jsou jako herní monitor, což znamená, že máš vysokou obnovací frekvenci, máš G-Sync, HDR-ko, všechny ty funkce, co potřebuješ u herního monitoru, zabalený v nějakých 65 palcích, že jo. My tady pořád jeden ještě máme od HPčka. Samozřejmě. Zkoušeli jsme ještě jeden od Asusu. A není to tak, že by to byla ta nejrozumější koupě na světě, ale pokud jsi boháč, máš nějakou mega man cave vyzbrojenou někde dole, můžeš si k tomu připojit výkonný PCčko, jakože abys udělal 4K 144 Hz, tak potřebuješ zatraceně výkonný PCčko, tak jako jdi do toho, jo. To je naprosto senzační a myslím, že budeme všichni brečet, až to odsud odejde, no. Já s tebou musím souhlasit, protože když to vidíš na papíře nebo ve videích, tak je to, ježiš, to je prostě jenom přerostlá televize, to nepotřebuji, nebo spíš přerostlý monitor, ale hrozně rychle jsme si na to zvykli, je to strašně super věc. Já si myslím, že to stojí za to si na tom zapařit. Takže jako souhlasím s tebou, že to asi není ta nejrozumější koupě, ale na druhou stranu, pokud jsi hráč, tak pro toho hráče to rozumná koupě bude. A já u toho gamingu zůstanu, protože musím říct, že mě zaujalo to, co předváděl Oculus, headset, konkrétně headset Oculus Quest, standalone, prostě soběstačný headset. Líbí se mi, jakým směrem se ty VRka ubírají, opět je to samozřejmě, už v minulosti jsme tady měli Oculus Go, měli jsme tady, mám pocit, že i Vive má nějaký svůj modul, který ti udělá z headsetu standalone, ale to je ta budoucnost, to je to, jakým směrem se to má ubírat. A já doufám, že v následujících letech bude tady těch VR headsetů, který dokážou existovat sami o sobě, jenom víc, protože člověk, aby si koupil počítač za 60, to jako není, to jsme zase u těch velkých investic, jo, ale takhle, když to bude, že si budeš moct koupit nějaký headset za 10-20 tisíc, tak v tu chvíli už to pro tebe bude takový dilema, jestli si třeba koupit konzoli nebo VR headset. A v tu chvíli podle mě má to VRko budoucnost. A já si myslím, že až vyjde to Half-Life Alyx, tak to bude hra, která by mohla být revoluční, která by to mohla opravdu překlenout na tu stranu, že se z VRka stane plnohodnotná prostě herní platforma, nebude to jenom něco, co si použiješ jednou za měsíc, když máš doma kamarády, abyste zapařili Beat Saber, nebude to něco, na co se bude prášit, ale mohla by to být opravdu věc, na kterou lidi budou pařit a na kterou budou vycházet plnohodnotní herní tituly. Že by se vlastně to VRko konečně dostalo do toho mainstreamu, aby bylo stejně podstatný jako herní konzole. Já jenom dodám, že jsem nedávno udělal video na virtuální realitu a že bylo takový už neaktuální a všichni se tam trošku stěžovali. Oculus Quest budeme dělat, podívám se znovu i na Oculus Rift S a snažíme se od někoho vydindat Valve Index, protože to bych si hrozně rád zkusil. Takže video další určitě přijde. Každopádně za mě další věc, která se mi letos opravdu moc líbila, tak je to, kam se posouvá True Wireless, protože přišly AirPody a zase Apple přišel s něčím, co chytil potom mainstream jako takovej. A vlastně True Wireless sluchátek je čím dál tím víc. Se ženete právě jak AirPody prostě za nějakých 7 500 korun, tak Michal Rybka nedávno dělal video na dostupný True Wireless sluchátka v okolo tisícovky. Což samo o sobě zní jako, že jak by se něco takového dokázalo dát do litru. A ono to skutečně jde, jako třeba Niceboy Hive Podsí a podobný sluchátka, co zkrátka True Wireless, který vydrží dlouho, hrajou skvěle na tu cenu. Hrozně se mi líbí, kam se vlastně posunula celá ta kategorie. A jsem hrozně rád, že Apple s nějakýma AirPodama přišel, protože za mě osobně to je jako úžasný způsob, jak poslouchat muziku. Já třeba nemám rád klasický přes hlavu mosty a do toho noise cancelling, protože mi to saje uši, já nemám rád takový ten divný potlak, co to vytváří. A True Wireless prostě zmizej v uších a když najdete pár, který drží na signálu, který hraje dobře, tak už se fakt jako dostanete na tisícovku, na dvě, což je senzační.
Ona je pravda, že dokud prostě Apple něco nepředstaví, tak se ostatní toho nechytají. Ten Apple musí vždycky zadat ten prvotní impuls, aby to ostatní začali dělat. Takže vyšly AirPody Pro s tím aktivním potlačením okolního hluku a šumu. Ajka to určitě budou dělat všichni. Můžeme se těšit určitě na nový Galaxy Buds, o kterých už uniklo pár věcí, pár informací. Dalo by se říct, že to budou AirPody ve světle v bledě modrým. A určitě právě i ty levnější, protože na druhou stranu AirPody za 7000 je docela dost peněz. Líbí se mi, že si seženeš, jak říkáš, True Wireless sluchátka třeba i za litr, za dva. A abych řekl pravdu, tak v metru a v tramvajích vidím víc lidí právě s nějakýma těma ekvivalentama. Protože jako ty první AirPody má docela dost lidí, ale s těma novejma jsem ještě tolik neviděl, protože přece jenom už je to docela dost peněz. Tak jednoho dva lidi jsem viděl v metru, jako sotva. Jednoho dva vyvolené. No jinak, když ty už seš u těch sluchátek, ty už se vážou k telefonu, tak já nenápadně přejdu k telefonu, protože byl by to hřích, kdybych opomenul za mě asi nejzajímavější kus technologie letoška, a to je Samsung Galaxy Fold. Samozřejmě telefony s ohebnýma displejema jsou tady ve větším počtu, máme tady Huawei Mate X, máme tady nějaký FlexPi a Motorola samozřejmě, ale mám pocit, že kdyby nepřišel Samsung, kdyby nešel z kůží prostě na trh, nerisknul by to, jak se nakonec ukázalo, tak ten launch se jim tak nevydařil, tak by ale se o těch ohebných displejích nemluvilo. Musím říct, že ten Fold je hrozně skvělá věc, strašně mě to bavilo používat, podle mě to má budoucnost, stačí jenom trošku poladit tu konstrukci jako takovou, aby se člověk nebál to tahat ven. A podle mě do 5 let už nebudeme mít tolik ty smartfony toho tvaru, který máme teďka, ten obdélník, ale spíš se budeme opravdu přesouvat do takového toho čtverce, což mimo jiné třeba předesílá i Microsoft. No jako za mě Fold, když jsme ho tady měli, tak to konečně vypadá jako nějaká nová technologie, nějaká budoucnost. Hrozně se mi to líbilo, protože takhle prostě nic jiného nevypadá. A když si to vezmeš, tak vlastně Samsung vydal 2 ohebný telefony v jednom roce, když se to tak vezme. A přesně tak, jako konečně někdo udal nějaký ten trend, nikdo jiný než Apple, a Samsungu v tom hrozně fandím. Ale zároveň, když jsi u těch telefonů, tak já bych rád neopomenul střední třídu, která, když si vzpomenu 2-3 roky zpátky, tak to byly prostě průměrné telefony. Ale já jsem ti tady před natáčením říkal, že jsem šel z tátu vybírat telefon, koupil si Xiaomičko Mi 9T Pro za 8,5 tisíce. A teď, když jsem se na to zpětně zamyslel nad těma specifikacemi, jako 855 Snapdragon, má tam 6 GB RAM, má tam 4000 baterku, 48 megapixelový foťák, to jsou specifikace vlajkový lodi. A když neberete v potaz to, že ten foťák je průměrný a to, že ta konstrukce je o trošku horší než vlajková loď a nemá to IP68, tak je to prostě plnohodnotná vlajková loď, co se týče specifikací. A to se mi hrozně líbí, že vlastně za cenu okolo 10 000 korun seženeš telefon, který prostě má specifikace jako loňská vlajková loď. A to je naprosto super, že vlastně člověk si za ty peníze sežene jako naprostý senzační dělo. No já musím říct, že se mi hrozně líbí to, co udělal Google, a teďka nemluvím o Google Pixel 4, ale mluvím o Google Pixel 3a, protože to je podle mě, je to otočený trend a je to ten směr, kterým by se mohly jako ubírat ty ostatní telefony, protože mně se líbí, že u toho 3ačka tak trošku ignorovali ten procesor a tak, protože na tom stejně ve finále tolik nezáleží, pokud prostě ti to stíhá tu fotoaplikaci a to, co potřebuješ, což stíhá. A nechali tam snad foťák, který je identicky stejný jako u Pixela 3. Neuvěřitelný. A tohle by se mi líbilo, kdyby to bylo víc, protože stále je Google Pixel 3 a snad jako jediný svýho druhu takový otočený telefon. Samsung 10e už tolik ne, protože to už přece jenom začínalo se na 20 tisících, už byla taková jako spíš vlajková loď. Ale Google Pixel 3a, hodně zajímavý telefon, a je vidět, že ta střední třída, že ji čeká zajímavá budoucnost, že to bude stále lepší a bude se to držet v téhletý ceně. Je to pravda, že by vlastně ty firmy mohly dělat takoby dva typy střední třídy, jedna, která by byla poměrně na výkon, a druhá, která by byla zaměřená na ty parametry, kterýma vyčnívají vlajkový lodě, že? Což je hlavně ten foťák. Každopádně ty si tak hezky nakousil Pixela, už se blížíme ke konci videa, tak bych rád jako za sebe řekl, co mě letos ne naštvalo, ale spíš zklamalo, a to je za mě Pixel 4. Našlo se pár odvážlivců, kteří vzdorovali mému názoru v komentářích, já to samozřejmě respektuju, ale za mě je to promarněný potenciál roku, kdy ten telefon zkrátka za ty peníze není výhodný, není to super poměrce na výkon, nemá ani nejlepší foťák na světě, je to prostě
je to něco jako iPhone 3-4 roky zpátky, jo? Je to prostě za přemrštěný peníze. Já musím s tebou souhlasit, taky tam vidím takový to iPhone-ovatění. A na druhou stranu, to, co jak oni představili ten radar, tak to je super nápad, je to super featureka, která má ale, vidím, mám pocit, že snad před 2-3 rokama jsem viděl nějaký krátký video ohledně právě toho radaru od Google, který bude mít ale neuvěřitelný funkce. Tam budeš přesto, prostě dalo by se říct, jenom gestama, jak v nějakým AR-ku dobarvovat fotky ve Photoshopu a takhle. Ale to u toho telefonu není. U toho telefonu to představili jako nějakou hlavní nebo jednu z hlavních funkcí a novinek a přitom to umí třeba 1-2 funkce a ještě ne 100%. To je špatný, blbá prezentace. Přitom zase na druhou stranu díky tomu radaru máme tady rychlejší Face ID nebo odemykání obličejem, než má iPhone. Akorát to není věc, na který postavíš úplně celý telefon, což oni udělali a proto se to takhle vyvrbilo, tak jak se to vyvrbilo. No aby toho nebylo málo, tak to není jediná věc, ve který nás Google letos zklamal, i když v tomhle případě slovo zklamat je možná moc slabý. Mluvíme o Google Stadia, nevím, jak se to vyslovuje. Každopádně je to úplně jedno, protože to nefunguje. Je to představa utopická Google, velice hezká, cloudový konzole. Nepotřebuješ doma výkonný stroj, nepotřebuješ ty fyzické hry, prostě si to všechno pustíš na čemkoliv, můžeš si to, pokud vím, streamovat přímo i do telefonu. Velice krásný nápad v trailerech, fungoval úplně jako ve filmu, ale skutečnost byla trošku jiná a ten launch, to spuštění se prostě nepodařilo. Ta věc je prakticky stále v betě, když možná beta je stále silný slovo. Já si moc dobře vzpomínám, že když bylo nějakých 15 nebo tak něco, tak jsem zkoušel první službu, která šla s tímhletím přibližně stejným konceptem, jmenuje se to OnLive a taky to fungovalo tím způsobem, že z toho měl feeling jako hraní na konzoli přes Bluetooth a přes stěnu, že prostě si hýbl páčkou a pak se to otočilo. Potom Nvidia zkoušela něco stejného se Shieldem, že tam máš taky podobný koncept, ale Google jsem osobně věřil nejvíc, protože je to Google, že jo, je to prostě miliardová, bilionová společnost, která na tohle to má a myslím si, že kdyby počkali rok a trošku to vytunili, protože oni jediný problém, který mají, tak to je to samý, co všichni ostatní a to je lag. To je prostě nějaká ta optimalizace, která jim tam chybí, podle mě nějaký rychlejší cloudový počítače a podobné věci. No mně přijde, že inženýři z Google žijou v takové bublince trošku internetový a mají pocit, že ten net, co tam mají oni, mají všichni po celém světě, ale myslím, že jako většina lidí má právě takový ten průměr. Já nevím, jako ty máš třeba určitě doma nějaký lepší UPC internet, ale možná ani tobě by to třeba nestíhalo, to 4Kčko, i když máš lepší net, ale mě by to tuplem nestíhalo a většinu lidí, co znám, tak mají takový ten průměrnej těch 50 mega nebo 100 mega, že jo. A takže tady tohle to není tím pádem konzole pro masy. Tak to by byla Google Stadia a ještě, no jasný, Cybertruck, na ten jsem málem zapomněl. Co si myslíš o Cybertrucku? Hele, se Cybertruckem si myslím, že načneme celou elektromobilitu a to bychom tady seděli asi do zítra. Což vlastně můžete s námi, protože na tohleto téma a na další, na co se vlastně těšíme na rok 2020, vydáme další video, který vyjde hnedka zítra. Takže nezapomeňte se zítra koukat, klikněte na odběr, na zvoneček, znáte to a uvidíme se u zítřejšího videa. Zatím, čus.